Čau lidi, já vás vítám u dalšího videa a dneska jsme v bunkru a jsem tu s Kubou a dneska to bude hodně lootovatý video. Za prvý si tady otevřeme za ten prst, co jsme našli v minulém díle a pak tu mám s sebou i kupony, takže si otevřeme i bedny. Máme tady bouchačku. Což je docela dobrý, tak já si takhle vemu k sobě, protože já tu bouchačku budu potřebovat, protože potřebuji ještě sehnat dva červený kupony, co znamená, počkej, tuto jsem ani nelutoval. Tam je špína. Což znamená, že si sem dám věci, půjdu sehnat červený kupony a pak se vám ozvu a budem to otevřít. Takže lidi, bohužel vystřelil jsem tu malou pistolku na dva toxiky a na jedno 5 kilo, ale bohužel mi z toho nepadl žádný červený kupon, takže teď si otevřem zelený a žlutý. Doufám, že mi tam padne nějaká zbraň a pak zkusím ještě do třetího patra, protože v druhém jsem to celý vymlátil a nic tam není. Ale já chci prostě nádrž nebo říct. Tady to máš věci. Jo. To k sebe nemám, viď. Teď si vemu k sobě tuto. No to je červený, tu můžu nechat. Já už mi prostě... Co bys tu nechal? 32 žlutý. Dej to sem. A co by si... Protože Vojta se tady bude proto chodit. Mám dost energie, právě jsem si to šetřil. A jenom si to otevřít. Jaká bouchačka, doufám, že tam padne. Kam úzina, tak a ale tu si nebudu plejtovat. Neber si všechno. Toto si jo. Jaký je toto? Blupin si musím otevřít. Oh. To stačí, to si potom vybereš. To si potom Vojta zatkne. Já si to pak odnosím. Ale půjdu hodně krátká, ale chci tu červenou, prosím. Nice, dvě AKčka, další motor, super. A celá vojenská zbroj, nice. Tak v tom případě. Půjdu nasadit na sebe. Já se nebudu nasazovat na sebe. A půjdeš zabít tu turetku. OK, jsou tam ale 300. A 200, a je tam Česka a já, ty jsem to zabil, našel jsem tam asi 4 červený a 1 M16. Takže já jdu najít ty červený, kámo, já je musím otevřít. Může mi tu padnout úplně cokoliv do motorky. A maska, ta ti padne vždycky, Vojto, pojď 4. patra. Ale já to udělám takhle. Dej si sem tu uzinu. A hýly, jo, dobrý máš. Jarky si vem, na hýly taky. Tak, já to jdu kouknout do toho třetího patra, protože v druhém jsem to vylutil a ve třetím je docela do zombíku, takže tam půjdu pozabíjet a pak se vám ozvu. Doufejte, že mi padne ten červený kupon. 2. Takže jsem našel jeden červený kupon. Vystřelil jsem si celou M16, mám skoro rozbitou lopatu, ale já se nevzdám. Já teda doufám, že tam budou aspoň řidítka, nebo nádrž, nebo kolo. To tam bude. Pokud ne, tak budu strašně naštvaný, protože se v podstatě vyplejtám dvě bouchačky. Uzinu tu si nechám, protože je to jako v podstatě nová zbraň. Počkej, kam jsem si to dával. Tu M16 si vemu. A toto si taky vemu. Protože, jo, hýly potřebuji ještě nějaký. Já vůbec nějaký ty hýly. Jo, tady máš hýly 4. Hej, jo, já jsem se lekl, že zmizela. Já jsem se leknul. Já se teda možná hodím do té jedné bedny, ne? Ty kupony teoreticky si můžeš dát sem. A už máš 10 zelených. Jo, už mám zase. Možná ještě otevřem jednou. A ne, to nejde, to musíme až... Kde jsi měl všechny ty červené?
Jak červený. Ty kupony. Jsi tam dával jeden. Nikde tam budou. Já právě teď u sebe otvírám zelenou. Takže já jdu zabít jednu pětistovku v tom třetím patře, tak já vám to se neví, v podstatě to můžu natočit. Pokud mě tam nezabijou, se známe. Tady jsem tu pětistovku zabil, z toho právě padl ten červený kupon. Což jsem byl mega rád. Jako seká se to, ale... Ups, tam je turetka. Ta se dá úplně v pohodě zabít s takovým tričkem. Je tady otáč. To je M16 zabijete jí. Ale to bych udělal když tak potom, kdyby mi zbyly náboje. Protože napřed chci zabít tady jednu 5 kilo. Tady to. Jo co, už jsem i párkrát vymstil, že jsem ho chtěl zabít, jo. Přišel ke mně moc blízko, no to víte. To je občas stává. Prosím, červený. Jaký tam byl? Neptej se. Ani se neptej. To je dobrý. Já si vyplýtám čtvrt M16, ona vypadne, vole, úplně shit. Pitomej žlutej kupon. Koho to má zajímat? No já se ještě otevřu žlutej kupon dneska. Tam není ale bedna. To nemá cenu, Vojto. Má za cenu. WTF. Já vím, že tam není bedna, ale je tam pětistovka. Počkej, jestli tam lopato. Ježíš, to jsem nechtěl. Jsem kliknul na healy omylem. Takhle to zabijem. Zkus toho, co z toho. Kdyby z toho padnul ten červený, bych byl tak šťastný. Stopad je úplně podělaný žlutý. Tak jsem zabít tuto pětistovku. Ej, WTF, střílej tam potom. Aha, tam je taky asi pětistovka. Počkej, nepřibližuj se tak blízko, chlapče. Znáš se? Prosím. Já... Kamo, já doufám, že z toho padne ten červený kupon. Kamo, já bych byl tak rád. Myslíš? Ne. Yes! Yes. Tak si zabijem tu turetu a ona mi zabije. Já se radši vyjuluju. Konzervama. Prosím. Zkusíme udělat ten triček na to. Prosíme, to ví, to nevíde, ta pisto. Tak nevadí. Tak to nevyšlo. Já to pak když tak dodělám, jestli vypadne v té červení, tak ji dodělám, protože potom, až se mi tadyhle v tom podemkne tureta, tak si ji chci udělat doma, víte. Říká moje mama, že já si udělám tu ten bakl potom. Kam, ten je úplně easy. A tuto je taky easy. Ale potom se mi tuto tureta podemkne. Kam, ty můžeš dělat ty dráty? Máš jim doma štíre. Já nemůžu se doma. Já doufám, že jsem teda nevyhodil ty červený kupony, ale... Já jsem mi to neviděl. Ale podle mě tam někde budou. Takže já mám to střihnu a uvidíme se tam. Takže jsme tady. Náš čas přichází právě teď. Držte mi palce, můžete dát like, odběr a jdeme na to. Kubo. Já to otevřu, ne. Prosím. Já. 3, 2, 1. Tu kolo, AKčko, Glock, uzina, 2 sety, věci do ATVčka. Kde jsou věci do AT? Nice! Těch motorů, za chvíli máme složenou motorku. Ty zbraně, ty. Lidi, sorry, já jsem sprostej, ale to prostě nejde. Ani nevíte, jako máte tě radost, vůbec to nepochopíte tuto.
Čum, jo? Jenom teď mám věci plný inventář. Kámo, ty máš dva kámo, ty už budeš mít motory. Kámo, ty půjde... Vojto, odlož si všechny věci, jdi zabít tu. Ne. Kurátu. Ne. Vojto, radím tě dobře. Ne, kámo, to budeš od nás 4 roky. Já to neodnosím, ani kdybych chtěl. Vojto, a to já. Ty nemáš nic. Prosím, já chci vyhrát ten bagel. Kámo, ty mi máš levo 64 a tu je 64. Kámo, teď mám plný inventář. Vojto, tu to asi budeš vyrábět. Kámo, kolik mám těch kuponů dalších? Kámo, já mám 15 dalších žlutých kuponů. Takže lidi, řeknu vám, co se teď bude dít. Všechno to odnosím domů. Hotovo. To si tu nechám, to si tu taky nechám. Vlastně, a vemu si, co pasy vemu. Něco strašně důležitýho. Ty věci do AT, tak to není zase důležitý. Tu ty tři koprba. Kámo, gumičky. Kámo, ty už budeš mít to. Počkej, jsou tu gumičky. Ne. Já doufám, že jo. Mám další dva motory. Ty už máš motory, hotový, Vojto. Nemám. Máš. Já potřebuji gumičky. Už máš hotový. Ale oni to nebudou. Tak to pak se dojde třeba do airdropu nebo tak. Ale... Lidi. Já si myslím, že toto video se hodně povedlo. Já jsem smutný. Já si myslím, že toto video se hodně povedlo. Uvidíme se doma, já si to teď odnesu. Motory. A zkusím, jak Vojta pokročil v motorce, ok? To celé, že to nenahrává. Kruse. To by bylo hodně blbý. Tu těch potřebuješ jenom 500. Já mám jeden. Já potřebuji 500 krát, kámo, 5000 červených kuponů. Kámo, Vojta teď fakt bude farmit ty kupony. A bude... Příštím videu se to otevřeme. Červenou? Další, samozřejmě. Tři. Já jsem smutnej teď už. Já nevím, co si mám tam vzít. Jdi. Mačuji chvíli. Ale tři to nemůžeš dát. Jo, vidíš ti kuponu? Já se tomu třeba tady kuponu. Hadi. Pistol si můžeš dát. Zkus si střílet. To nevyplej tvář. Oh my god. Okay. Nice. Tak já jdu domů. Já taky. A až to všechno odnosím, tak se vám ozvu. Já už jsem zase doma a jdu si to rychle hodit do té motorky. Ať tam to pak nezapomenu, chybíme si do motoru, ale mám kolo hotový, nice. Takže potřebuji minimálně 60 kuponů červených, aby jsme mohli dostat ty nádrže od tohle. Ale já už mám prázdný inventář. Můžu takhle ruku? A přemýšlím, jak to udělám. Já si zkusím vycraftit ten military bag. Jo, ten máš, ten na ten máš. Abych... To přenést. To mohl potom přenést. Tady tuto se seberu. Dám si tam ještě přepejkat to, ale to už vás si nebudu zatěžovat. Můžete dát like, odběr, sdílet a zdarec. Zdarec.